Další hra bude za Tulany a zase Sága o dcerách. Chybí mi tady ještě dvě dcery. Tak. A jako dceru mám člověka, který se jmenuje Chydziak. Chydziak. A má speciální schopnost, že akce stařešinů nestojí žádnou energii, což je vlastně jenom vyložení zvířete nebo domestikace zvířete tady. To nestojí energii. No. To třeba za celou hru ani neudělám. Takže já můžu začít. Asi. Událost, která se nevyhodnocuje a vlastně ani nemusím číst, protože si tu dovezenou věc kuši stejně nemůžu koupit. Takže to rovnou můžu zahodit. A můžu přejít k mojí oblíbené akci, že přidělím matronu na stopaře, takže si budu moct vybírat, v jakým biomu budu lovit. Ale nemůžu si vybrat řadu. Já jsem žlutej, takže moje domácí řada je nahoře. Mám mořeplavce, takže teoreticky můžu lovit i dole. 4, sakra, tak to budu muset lovit dole. Tak to tam pošlu o jednoho člověka míň. Ten mořeplavec přeplaví jenom 4 lovce na jednu kartu. Ale tady si můžu vybrat teda kam chci. Kam já to chci? Takže tady mám nějaký mládě tuleně. To mi dá 2 děti za jeden úspěch. Sop, ten se mi líbil. Ale abych si ho vzal do ruky a domestikoval ho, to bych potřeboval 3 stejné hodnoty. Ale jinak 2 úspěchy, 2 děti. Tohle je ptákovina, ale chrání to zase potom ty mapy před bouří, aby mi to nesmetlo mořeplavce. Krádej zvířat, to chce jeden úspěch, aby dalo 2 děti. A 2 stejně, abych si to vzal. Jenže pak to musím platit. Každý kolo to sežere energii nebo stařešinu. Tuleň vousatý, tam asi půjdu, to mi dá za 2 úspěchy 2 děti a energii. A tenhle norský losý pes, ten chce sice jeden úspěch, dává jedno lovce, ale ten půjde brzo pryč, protože ten má číslo jenom 2. Takže je tady nejhorší. Takže až sem půjde něco novýho, tak on hned jde pryč. Takže si ho chci, by mi dal sáně a přehazoval bych 3 při lovu boštěpem. To znamená na suchu. Já potřebuju hodně lovců, nebo ani nevím, že bych šel tady na to tuleně, abych měl energii. Ale tady budu mít jenom 2 úspěchy a tohle by bylo lepší. Jo, já mám limit v ruce jenom 1. A ještě tady můžu přehazovat 3, když lovím na moři. To tady není, tohle je na moři. A tohle. Potom tady šaman může přehazovat 3, když je rybařím. To je tohleto. Tohleto. No a tady pak mám ještě počkat. No a tady je ten medailon, ten tady moc často nebejvá. Úspěch 1, 2. No to vím, ne. To je normální. A tady můžu přehazovat voštěpárnu. Což asi využiju, 3. Tak já půjdu asi na toho soba. Tam mám ještě šanci se ho ještě vzít do ruky. Pošlu tam i dceru. Takže 2 úspěchy potřebuju. 1, 2. 1, 2. Takže dobrý. To jsem sice uspěl, ale nemůžu si ho vzít do ruky. Počká, to jsem házel 2. Ještě 1 kostkou jsem měl házet. A tady mám 1, já jsem úplně nepřipravený. Tohle je alfa, to už jsem tam měl, to je tenhle. A teď 3 kostky. Tak. Aha, takže já jsem hodil 4 úspěchy, ale ne 3 stejný, takže se nic nezměnilo a pořád jsem to jenom ulovil. Nemůžu si to vzít. Tohle se vrací, já si tam trošku vejš. Tak kolik dětí? 2 děti, takže 2 dcery a 2 ovce nový.
Tak jsem se tady trošku rozmnožil. Doufám, že mě to teďka nesmete, ta událost, abych se mohl rozšoupnout trošku. Takže to je domácí zvířata, bych teď řešil, žádný nemám. Akce stařešinů, taky nic. Takže další událost. Prosím, ne decimaci. Rozšíření planktonu. Hodná karta. Všechny úspěšné lovy v jižních biomech přidávají dítě a energii. Tak si tady nechám. A já teďka si zaplatím energii, vyrobím matrónu i tady z té čtyřky. Neudělal jsem to obráceně. Podívám se do návodu, radši já jsem to asi udělal obráceně. Čtyřka, můžu se rozhodnout, která z řad. Čtyřka, ne, udělal jsem to dobře. A pětka rozhoduje biomy, dobrý. Takže teďka díky čtyřce si můžu vybrat, v jaký řadě budu lovit, a díky pětce v jakým biomu. To je to, co potřebuju nejvíc. Ještě tady mám někoho, ale já už si asi nebudu přidělovat. Já udělám, nebo budu, nebudu. Další matronu zatím ne. Já bych asi poslal nějaký lidi sem. Počkat, tohle je zlý. Vínland, tam to chce dva úspěchy. Sem bych poslal. Mám mořeplavce, takže 4 bych tam mohl poslat. Já tam pošlu... Že bych tam poslal 4? Asi jo. Já totiž potřebuju nutně se tady zabezpečit, abych měl ty energie. Takže ty jsem tam přeplavil tady mořeplavcem. A ještě tady mám 3. K ním dám dceru a tady se podívám. Jo, já můžu jinde. Já můžu... Ne, nemůžu. Já si můžu vybrat. Můžu si vybrat řadu, ve který budu lovit. Takže teďka musím v té horní. Jasně. Jo. Což je domácí. No, takže tamhle máme pižmoně, potřebuje 2 úspěchy, dává 2 děti. Potom je tam vábnička. Jeden úspěch, abych si ji vzal. Pes, ten by mi dal ty sáně. A ten chce jeden, taky jeden úspěch, to je stejný. Ten ještě horší, ten má číslo 1, tenhle číslo 2. A jinak je úplně stejný, se vypadá to. No. Zpevněný luk, narval jednozubí. Ten už je zlej, ten trojka zabíjí, ale dává hodně věcí. Oh, a tamhle raroch, ten za jeden úspěch by mi dal mrožovinu, za to bych mohl nakupovat. Já půjdu na raroha, takhle, abych měl mrožovinu. Abych měl 2 a mohl si koupit to, co mi dovezou. Jinak tady mi něco dovezli, ale to nemá cenu ani číst, protože je svěřanská nevolnice. Dostal bych 3 energie, když bych to zahodil. Protože na to nemám, potřebuji 2 mrožoviny. Tak a tyhle ty, že bych je poslal na psa, nebo na psa. Pošlu jen, tam, no, jeden úspěch, anebo vábničku, to by mi pomáhalo v lovu, v rybolovu, to je jenom tady. Tak já jdu radši na toho psa, třeba tam hodím 2 jedničky a rovnou si ho i vemu. Takže začnu tady. Počkat, já mám ještě dceru. Tak kdyby se náhodou zadařilo, tak já ji pošlu ještě sem. Takže tady je to úspěch. Jdu domů. Já jsem nepusel posílat dceru, zase tam není žádný dítě, ježiši. Takže tam dostanu jenom rožovinu. Tady musím hodit 2 kostkama. 2, 3. Takže 1 úspěch. 1 dcera. Ale bohužel ne 2 stejný. Co to je? To je voštěp. Můžu přehodit 3, takže já přehodím 3. 4. Tak to mi nepomohlo. A tady hážu 4. Potřebuji jenom 1 úspěch. To snad musí hodit, i kdyby nechtěli. 5. Cože? To si ze mě děláte srandu, oni nehodili úspěch. 5, 5, 4, 6.
a 3-6 zabíjí. Takže jeden umře. Pane bože, koho jsem to tam poslal? To jsou neschopáci. No, takže jdeme dál. Můžu jít. Tohle se teda nevyplnilo, protože na jižním biomu jsem nic nelovil. Takže můžeme jít na další událost, až jinak se tady nic neděje. Sokolníkovo výkupné. V tomto kole získáte za raroha 3 mrožoviny. Půjdu na něj. Ale nejdřív na jihu. Ne, oni mi se budou psa. Nějaký hnusný brýle. Sněžní brýle. Dvojka chudinka. No a je po psovi. Potom, jo, dostanu za toho raroha, tak to si tady taky nechám. A zabiju jednoho stařešinu, to ne. A už vůbec ne pětku, prosím vás, aspoň jednou. 4, no, tak aspoň. Sice je to matrona, no, ale aspoň ta 4. A něco mi to přivezlo. Dovezená kroužková zbroj. Tady z dvojky to dělá jedničku u medailonu. To je mi na nic. Tak to nechci. Ale chci za raroha 3. Takže já jdu teďka přidělovat tady nějaký mamlase. Já mám málo lovců. Jak bych to udělal? Já bych si přidělil, když si přidělím lovce, já asi nepřidělím, ale když tady nebudu mít matronu, to já tady potřebuji všude. Takže já platím jednu energii. Přiděluju stařešinu na 4, válečný náčelník. Další energii. Měním ho na matronu. Takže už si zase můžu vybírat plně kde chci. Takže já si vybírám horní řadu. Jo. Tam jdu zase na toho raroha. Teďka už tam nemusím posílat tu dceru, protože vím, že tam nemá děti. A tady ty dva pošlu někam, kde bych mohl získat nějaký dítě, takže tady ten pes zase chce jenom jeden úspěch. Tak to tam pošlu takhle. Je to zase oštěp, takže tam budu přihazovat 3. Tamhle to je taky oštěp, ale tam nic přihazovat nebudu, protože tam je automatický úspěch. Takže tady jsem uspěl, zase jsem ulovil raroha, ale dostanu za něj 3. To je hodně tolik, jo. Takže tohle už můžu zahodit. Tamhle pes, 2 úspěchy. Ne, jeden úspěch. A nebo 2 stejné kostky. 2 stejné kostky by bylo lepší. Nic. To je úplně nejlepší. A tamhle 3. Já bych mohl zaplatit železo, aby už mě tam nikdo neumřel. Teďka. A nevím, jestli to chci. Asi to chci. Já zaplatím železo. Že se ochráním před smrtí tamhle. Takže ty 3 budou tady házet. Ježíš, to se, co já jsem tam poslal za lamy. No nic, no. Ještě jsem utratil to železo, aby mi zase jeden umřel. Takže nic. No takže já jdu dál. Domácí zvířata, to jsem neulovil. Akce stařešinu, jaký nic, no. Takže já můžu jít na další událost. Grónský ledový příkrov. No, mi to tady zase zabíjet. Matrony, že jo? 2. Šaman umřel. Nemůžu vykládat, nebo rybolov. V rybolovu přihazovat 3 a vykládat zvířata. Potom se ochlazuje. Raroch jde pryč do zimy. No, což mi vlastně nevadí, on potřebuje jeden úspěch, takže kdybych tam chtěl jít, tak by stačil úspěch na jedničce tím alfou. Potom musím zaplatit za každýho stařešinu. To je 2, 4, 5. 5 energií a sakra. A sakra. Tohle mi 2x nevyšlo, tak to jsem v háji. Zaplatit 5 energií a nebo zabít 5. To je blbý.
A já mám jednu energii a to je špatný. Takže já to budu muset vymyslet speciálně. Jedna, dva, tři, čtyři a pět. Nebo ne? Jo. Nechám si jenom mořeplavce, protože moje jediná záchrana je teďka můj speciální plán. A na severu se objevuje medvěd lední. Trojka, jednička, no chudák pes. No, takže psi jsou v tahu. Tak ty už si neochočím. Tohle taky už můžu zahodit. A co teďka? Já nemám žádnou energii, takže. Ale nechal jsem si toho mořeplavce. Jenže já si nemůžu vybrat, kde budu lovit. Takže domácí řada je 6, takže ta jiná. Tohle je moje, takže ta jiná. Takže zrovna tam, kde nechci. Já jsem si sem chtěl přidat lidi. A biom to bude kerej 1. Mládě tuleně. Tak tam můžu poslat takhle alfu a dceru. Automatický úspěch. Takže dostanu 2 děti a 2 dcery. A tamhle ty neschopáci, 3, jestli tam teďka nic nevymyslí, tak už je po mně. Oni tam nic nevymysleli. A ještě jsem si všimnul, že předtím jsem tady mohl ještě přehazovat, to je kladivo 4, jenže mudrc je už v háji. Ale tady je mudrc, minule tam byl kovář. U těch jiných. No, tak. A trojka zabíjí, 6 zabíjí pěkně. Takže 2 mi umřeli. Tak mám dojem, že to mám v počítání. To byla moje poslední naděje. No, ještě úplně moje poslední naděje to není. Já můžu jít na další událost, že nic jiného teď dělat nemůžu. Ano, už je tady ta decimace. Epidemie. Takže pokud mám 8 a víc, já mám hrozně moc dcer, já mám 9, tak polovinu musím zabít. No, to je 5, zaokrouhleno nahoru. Zabiju 3 dcery, 4, 5 a potom musím zabít jednoho stařešinu ještě. Ideálně matronu. A polovinu matron ještě změnit na stařešiny, to už vůbec tady nepřichází v úvahu. 2 stařešinové by mi umřely. Ale nemusím vůbec házet, protože žádný nemám. A na jihu se objevuje nelétavá alka velká. Tak co je tady nejslabší? Trojka. No. Mládě tuleně. To se zrovna dobře lovilo. No počkat, mládě dostal. Dávalo 2 děti a tohle taky 2. To úplně stejný. Ale to 0. Nejnižší číslo. Ale něco mi přišlo. Dovezená sekera. No, mám tady ten medailon, to tady furt ještě je. Trojka by byl úspěch. Ano, to by se mi mohlo hodit, ale k tomu už se v životě nedostanu, jelikož nemám žádnou energii. A kladivo, to je tady, bych mohl přehodit 6. A já mám dost narožovaně, tak já si to koupím. Dám si to do ruky. Já si to nekoupím, teď já si to nemůžu dát do ruky. Ale já bych to mohl hned zahodit a vyměnit za železo, no. Protože já mám ruka 0. Ale moment, to je vlastně událost, ta se do ruky nedává, ta se rovnou vykládá. Takže to můžu. Ale moc mi to nepomůže. Tak to byla událost a já teďka co, přidělovat sem nic nemůžu, nemám energii. Takže já si můžu maximálně tady vylosovat, že budu v cizím biomu, teda v cizí řadě, takže dole. Což tedy taky nebudu, protože já se tam ani nedostanu, takže já budu doma. A na dvojce. To je tady. To můžu poslat tady toho s dcerou.
To je všechno, úspěch. Ježíš, dcera, zase tam nejsou děti. Tam pošcílám úplně zbytečně. Úspěch, beru si to. Pomohlo by mi to v rybaření. Trojka by byl úspěch, jenže já nemám ruku. Takže to musím zahodit a bohužel, když to zahazuju, tak ono mi to nic nedá. Tak to jenom zahodím, no. Rovnou. Jsem to vyhovil a hned jsem to zahodil. Ale přijde tam něco novýho. Velryba grónská. Na 3 úspěchy, tak to vůbec. Já můžu na další událost. Nic jiného teď dělat nemůžu. Jo, počkat. Tamhle ještě ten jeden lovec. No, co ten tam chce dělat? Ale ještě by měl šanci, kdyby hodil jedničku nebo dvojku. 1 nebo 2. Poslední možnost. Ten to může celý zachránit. Ne. Ale ještě tam zůstal. Ještě žije. Tak teď jdu na tu další událost. No, něco neštovice, ano. Takže nemoci, netýká se mě. 2 stařešiny zabít, žádný nemám. Decimace, pokud jich mám nad 10, nemám. Takže nic. A přijel mi dovezený hrnec. Ztráty způsobené decimací zaokrouhlete dolů, to ani nechci. Ale... já asi vsadím všechno, musím dělat, co můžu, takže já si to koupím. Ale zahazuju to a za to dostanu železo. Tak, zase mám ďábelský plán. Takže já si vylosuju biom, řadu nemusím, protože ze stýsví se nemůžu dostat. 3, 1, 2, 3. Na medvěda, který chce 2 úspěchy. Pošlu tam všechno, co mám. A co za to? Dceru tam pošlu? A ještě by mě zajímalo. Já zaplatím. Já se musím podívat do pravidel. Jestli to platí pro všechny hody, anebo jenom pro ten jeden. A já mám takový pocit, že se to tam nedozvím. Železný pravidlo se to, myslím, jmenuje. To bylo F tady. Před hodem loveckými kostkami, nebo předtím, než proti vám protivník nic, můžete obětovat jedno železo a zrušit tak všechny ztráty. V důsledku takového hodu. No jo. Takže to je před tím hodem. Takže já si musím vybrat, jestli nechci umírat tady nebo tady. Ale tohle je nejdůležitější. Takže tady nic, tady mám 1 úspěch. A 2 lovci, tady budou něco zkoušet. 2 úspěchy a 3 zabíjí. Takže tenhle mi umřel jeden. Ale úspěšně jsem ho ulovil, medvěda. Kolik dává 2 děti a 2 dcery a mrožovinu. To byl docela úspěch. A teďka platím železo. A tady se mi nic nestane. No, tak uvidíme. 1 nebo 2, 1 nebo 2. 3. No, zabilo by ho to. Ale je ochráněný železem, no, ale teďka už nemám. Ale můžu ještě zahodit příště tohle. No, to já nevím, co tady mám dělat bez té energie, že jo. Takže já tady nemůžu dělat nic, já můžu jít jenom na další událost. Západogrónský prout. Markland je odříznutý. Nemůžu se na něj dostat. Ale furt za něj můžu házet, že jo. Tak, mám zabít jednoho stařešinu. Mám jich 11, 3, 4, 5, 6, 7, nic. A ochlazuje se. Tuleň jde do zimy. Narval taky. Teď si vylosuju biom, kde budu lovit. 1. Pižmoň. Pošlu tam, potřebuje 2 úspěchy, pošlu tam všechno. Dceru tam asi nepošlu, já nechci, aby mě to decimovalo, oni se mi tady množejí a pak se mi započítají do toho počtu. Takže jenom takhle. Takže to je 1 úspěch a 3 lovci. 3, 3, 6. Zajímavý. Takže nic.
jdu domů. A tady já nemám železo, takže zahazuju sekeru. Moje jediná šance. Dostávám železo a používám železo, aby neumřel. Jestli nehodí jedna nebo dva. Moje poslední naděje. Hodil jedna. Nevím, jestli mi to teda k něčemu bude, poslední tři události, ale narodil tam jednoho nového lovce. A hlavně mi dal 4 energie. Oho, já žiju. Takže další událost. A to je moje oblíbená Haleova kometa. 9 plus 3, 6, 7, takže nic. Zabít dva stařešiny, nic. Zaplatit za stařešiny, nic. Super. Ta je zlá jenom, když jsem naživu. Když jsem takhle úplně mrtvej, tak je to k ničemu. Ale teď. Musím tady vyrábět. Jenže já, když budu vyrábět, tak já nebudu mít zase lovce. Dává tady něco. Tady dva. Dvě děti. Alka. Tenhle dá. No, ten potřebuje dva úspěchy. Na Alku půjdu asi. Takže já zaplatím energii, nasadím stařešinu sem. Druhou energii dělám z něj matrónu. Další energii nasadím stařešinu na čtyřku. Další energii udělám z něj matrónu. Tak jsem ve své oblíbené konfiguraci, kde si můžu lovit, kde chci. Což jsem možná minule taky dělal blbě, nebo doteď. Že když mám oba, tak sice můžu lovit, kde chci, ale musím si vybrat tu řadu. A v ní potom, kde chci. Ne ve obou, kde chci. Takže já půjdu na tu Alku. Půjdu tam i s dcerou. A ještě mi zbyde jeden, který může jít někam úplně zbytečně. Třeba sem, když bude mít úspěch, tak si to vemu. A k ničemu mi to nebude. Ale aspoň tam je nějaká šance něčeho. Takže. Takže tohle je úspěch. Dvě děti. Dvě. A dvě. Tohle. Dva. To je úspěch. Zázrak. Takže já si to beru do ruky. Jenže já nemám ruku. Takže to hned zahazuju a dostanu jednu mrožovinu. Něco se tam objeví. No, Siven severní. Jeden úspěch dává dítě. A tady. Já nemám železo. Takže ho už neochráním. Respektive ty dva, co se tam ku podivu nějak rozmnožili. 5-3. Jeden umře. Furt mi tam dávají naději, kdyby je zabili už rovnou, tak bude klid. No, já už zase nemám energii. No. To hrozně žere tady to. Ale byla to jediná šance. Teď už šance podle mě není, protože teď mě to zabije. Muslimové ovládají Středomoří. Za narvala a mrože získáte železo místo mrožoviny. Kor, ještě teď, když si mám hodit na zabití stařešiny. Pět, vlastně. No proč ne? Ty kostky neházejí nic jiného než pětky. Teď mám vymeteno a jenom 4, 5 a pětku potřebuji úplně nejvíc a padne mi, co? Pětka. Já se z toho zblázním, na sever jde něco novýho. Mrož lední. Za mrože získáte v tomto kole železo místo mrožoviny. No. To je sever. Co jde? Pryč. Dvojka. Pižmuň. Tam moc dlouho nebyl. Asi jenom půl hry. No, ten mrož je dobrý, ten dává hodně věcí.
Jenže já si koupím, ať je to, co je to, dovezený meč. Zase ten znak toho medailonu. 5-6 bych mohl přehodit. No, třeba se to bude hodit. Takže já mám 4, to znamená, že si můžu vybrat řadu, ale nemůžu si vybrat biom. To je blbý. Takže já si vyberu... Co já si vyberu? Když si vyberu to nahoře, tam je hodně věcí a jsou taky dost nebezpeční a vyžadují hodně úspěchů. Já mám 4 lovce. Když si vyberu to dole, tak tam jsou nesmysly. No a pak něco takového jako jo a ne. Tak já to asi šoupnu nahoru. To už stejně nedám. Potřebuji 3 matrony. Když bych šel dole, tak bych energii získal jenom tamhle utuleně, kdyby náhodou to na něj padlo. A tamhle nahoře můžu dostat energii jednom, druhým, třetím, ve 3 biomech. Takže já vybírám horní řadu. Teď si vyberu biom. 2, 1, 2. To nejtěžší, co tam je. Velryba grónská, 3 úspěchy. No. Ale dalo by to 5 dětí a 4 energie. To je marný. Jdu tam všim, co mám. Pošlu tam na podporu dceru. Mohl bych zaplatit tohle, zahodit, zaplatit železo, aby mi tam nikdo neumřel, ale to už je mi... To už mi není úplně jedno. Já jsem to chtěl použít tamhle na toho chudáka. Ten potřebuje sice jeden úspěch, ale má tam jedno lovce. Tohle potřebuje 3 úspěchy. Jeden už to má, takže 2 úspěchy. Ale i kdyby je to pozabíjelo a měl jsem úspěch, tak bych získal 5 dětí, takže by mi to po zabíjení za stolik nevadilo. Jo, takže já nebudu nic tady vymýšlet a normálně tady házím 3 lovcema. 1 je úspěch a 3. Takže 1, 2 potřebuji hodit. 1, 1, 2, 2, 1, 2. Nic. Takže teď budu zabíjet a zabíjí 2, 3. Takže 2 umřou. Tady to se nepovedlo. A poslední úplná šance je tady ten jeden. Já zase... To už je asi jedno. Ale já to ještě zahodím, že jo, za železo. Zničím to, vemu si železo utratím, aby mi neumřel. A házím jednou kostkou, jestli hodí úspěch. Tak už to stejně nepůjde, protože já nemám dostatek lidí. Tak aspoň nehodil úspěch. 4, ta ho ani nezabije, on tam přežije nakonec. No takže to je konec, poslední událost. Eroze půdy způsobená nadměrným spásáním. Móda bořích kožešin. Přidělení alfalovce do nového světa. Tam se stejně nemůžu dostat, takže nic. Bych získal mrožovinu. Na jihu se objevuje čepcol hřebenatý. Vyhazuje nelétavou alku. S hodnotou 0. Musím zaplatit energii nebo stařešinu za každý domestikovaný zvíře, což žádný nemám. A dovezli mi knihu, mohl bych mít limit +1 v ruce, kterou si nemůžu ani koupit, nemám na to 2 mrožoviny. No, takže to je pryč. A já tady můžu akorát dokončit moji zkázu. Můžu si vybrat zase řadu, tak já si vyberu... Třeba tu horní. A druhý. Takže zase velryba. Dobře.
No tam ani nemusím chodit, jo? Nemůžu uspět, tam nejdu. Když to chce 3 úspěchy, já mám jenom 2 lidi. No takže to je jako konec lovu. No a kdybych šel do té spodní, tak tam bych mohl lovit soba, no. Dostal bych maximálně 2 děti. Což by mi k ničemu nebylo. No a to je konec hry. A já jsem prohrál, protože nemám 3 matrony, mám 1. A to bylo všechno kvůli tady tomu neschopnému lovci, který tady nebyl schopný vyrábět ty energie. Já jsem tam poslal 4 na začátku. To měla být jistota. No jednou se mu zadařilo, no, ale to jsem musel ještě chránit železama 3x, aby tam něco vyvedl. Ale to nestačilo, no. To mě nějaký smetlo, kdyby mi to nesmetlo tu 5, tak by to ještě možná nějak šlo. Ale jak mám smetenou 5 a nemůžu si vybírat biom, tak to je konec. Protože nemůžu získat potom energii, jako když mě to hází ještě tam na tu velrybu. To je to nejtěžší, co tady je všude, ze všeho. No tak to je konec. Takže se nepovedlo tentokrát zase. Tak zase příště.